útoku startují Ivančice, příprava Bratčice. Ivančice do toho! Bratčice, pánko! Dívejte, jo? Co na startu už se připravují. A my ti budeme vzadu, Verčo. Vidíš to, jo, Veru? Jak máme být vzadu? Máme být vzadu. Pojď, pojď, pojď! Onem jedu, jedu! Vojto, jedu! Pojď, pojď! Onem! Pojď, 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 utíkej! Dělej, dělej! Onem! Vidíš, kam ho dal, jo? Pojď! Dobře!